Pani Jan Kraus. Dámy a pánové, Miloš Zeman chodí, pojedou do Velké Británie navštívit králu Alžbětu. Jsem z toho vynervovaný. Prosím tě, Honzo, spadnou ti port. Ano. Já jsem si říkal, že jsem nějaký slabší. A je to dobrá zpráva, že hlas mi neodešel, odešel mi port. Dobrý. Můžeš teda přijít, prosím. No tam nechá, já to řeknu znova. Bude vidět, že ona jednou ti přeskočí port, víš? No tak jste měli točit, jak si ho nandavám. Točili jste to? Jasně. No tak. Tak znova. Dámy a pánové, Miloš Zeman schotí, navštíví královnu Alžbětu, já jsem z toho vynervovaný. Je to samozřejmě úspěch, i když to není státní návštěva se všema podstama, tu měl Havel a dlouho ji nikdo mít nebude od nás. Ale nevadí, je to úspěch, ale teďko, aby to dopadlo. To sleduje nejen celý svět, ale Británie úzkostlivě. A my tady, pražská kavárna, my s tím nemáme problém jet ke královně nebo tak, tak se setkáváme se šlechtou po kavárnách pořád a tak. Ale tak, když jedou venkovani z hradu, no tak jsem z toho nervózní, že jo, aby to zvládli. Takže za prvé je dobrý být dobře oblečený, jako ale dobře. To znamená, abych koupili nový šaty. Dokonce já můžu říct Bandimu a on oblíkne prezidenta, jako mu dá nový. Paní Zemanová by měla mít novej model, jenom na to setkání. Boty je třeba mít zašněrovaný kaničky v obě, jako opravdu precizně. I ty kaňoury by měly být stejně dlouhý zhruba. No a pokud by prezident předtím hulil někde, je třeba si dát něco mentolového a tak, aby nepřišel ke královně a ta se neskácela. Otrávená nikotínem. No a pak je tam klíčový moment, prosím vás, pukrle. To bude na paní Zemanovi. Ona ho musí udělat. Pukrle. A Britové to úzkostlivě sledujou a hodnotějí a velmi pečlivě si všímají, kdo ho umí a kdo neumí. Já teda zdarma tady, nejsem na to odborník, ale můžu to pro choť pana prezidenta udělat. Je třeba tu pravou nohu dát dozadu, jako já to nedělám moc dobře, ale jako to schéma umím. Pravou nohu dozadu a pak jít dolů a to koleno by mělo jít asi semhle do té vejšky kotníku, jo. Já to můžu udělat, ale blbě se mi jde nahoru potom, ale takhle a přitom ještě takhle rukama. Ale musí se hodně dolů. Já třeba proto nejezdím za Alžbětou. Protože bych se tím no. Že ještě jednou. Au. Tak a teď mám další podrobnosti.